Takže čau, já jsem tam u mýho videa. Dneska jako budu říkat, co jako stane nebo stalo, takže Fanda Kulich odešel z našeho kanálu, jako z Facebooku, protože ho to jako nechtělo bavit, jako nechtělo to na natáčení bavit a říkal, že na to nemá ani čas. Takže teď se pojede auto. Pardon za ty auta. Jo a ty tady vylítla guma, by se mi nevěřili. A tohle video asi dám tím, že dám asi na YouTubeko. Tak uvidím, jak se mi jako podaří, no. Zatím jako natáčím 2 dny, jako nás je víc. Teď nás jsou zatím 3. Já, Jára a Honza. Dřív nás bylo 4 a Fanda odešel, takže tady máte Honzu. Čaute lidi. Takže jako náš jako věkový rozdíl je hodně velký. Jemu je už budeme 18. No to jsem nechtěl zmiňovat, ale dobrý. Mně bude 14. A dobrý. Takže teď jako prostě jako budeme jako říkat, jako co se jako třeba stane. No tak co se v nadcházejících dnech stane, to ví tady kolega. Takže založím jako Facebook, už máme založený. No Takže tak tam Facebook máme založený víceméně všichni. Protože kdo v této době Facebook nemá, že? Ano. No. Max má i naše babičky, dědečci a pro babičky. a tak dále. Takže dneska dáme tohle video asi na YouTube. A omlouváme se, že tam nemáme intro ani outro, protože jsme jako začátečníci. Jako moc tož neumíme. Ale počít tak aspoň do měsíce, že už tam bude. No to určitě si s tím vyhrajeme všechno. Jak se podíváme, no. A v nadcházejících dnech budou maximálně nějaký vlogy, challenge, pokud něco vymyslíme. Ale určitě bude, až přijedu ze Slovenska něco velkého. Protože já teď tady celý srpen nebudu. Jedu pracovat do zahraničí, takže fajn. A ještě možná bude nějaký trip, možná. Doufám, že beze mě. A nevím, s kým mám jet. Jo, možná do Byča na Kopálko, tam je něco jádou. To bychom, počkej, tak to bychom mohli stihnout příští víkend. Než odjedu, protože já odjíždím v pondělí. Jo, tak Nebo někam jinam spolu, prostě. bude to, uděláme to buď to v sobotu nebo v neděli, ale určitě jeden ten den to dáme na stránky. Dáme to buď asi na náš Facebook. Jo, naše jméno je Shadow Brothers. Jsme vymysleli. On vymyslel, ne my, on. Fandou, který už odešel od nás. Bohužel. Takže teď vlastně jsme 3 a ten malý kluk, ten je teď někam s rodičema, takže ten dneska tady není. No to je takovej, však vy víte, o koho jde. O Járu. No. Od mýho. O jeho brášku. A takže teda, o mýho. Jako obrážku, jako o kámoše dobrýho. Jo, mám takovou něco. Ale půjdeme teď doprava nebo rovně? Můžeme doprava. Tak A teda, takže jako chceme jako takhle, my to nedáme kvůli penězům, ale aby jsme nás bavili jako lidi a takhle. Normálně. takže ty peníze za to, co jsi mi dal, že budu vystupovat jako co? ne, lidi. Když jsi mě nevěřil, včera jsem potkal kamaráda. No, včera mi našel na ulici celého zdevastovaného, zmláceného a vzal si mi do péče. Od gengu babiček. Že jsme tady dneska řádili, bacha na to. No a ještě si oběsili kočku a upálili. Jo, dneska normálně. Ne, to ne. No třeba dneska jdu normálně a viděl jsem mrtvou kočku u silnice. No, Chudák. jako bylo to smutný, no, ale jako přežil jsem to. Ty jo. Ale tady to je blbý, no. No jinak, natáčíme na kameru a na mobil. A mám takový pocit, že grafika zatím dobrá, Jo, je to dobrý. ale to všechno do budoucna pořešíme. Veškeré vymoženosti, kamera, všechno, intro, Ale cokoliv. jako úplně všeho tam bude, nebojte se, vím, že budou nějaký hejty za to, jako že nic jako nemáme, že začínáme, ale tak jako my to jako chceme jako dokázat jako dál, jako bez těch jako hejtů to dokážeme. Ale jako všímat. hejty určitě budou, ale tak ty se neřeší. Jako budeme počítat v tajnosti, jo? Dobré, sorry. Jinak teď jako, my teď jako budeme jako natáčet jako víc venku než doma. To budeme až, my budeme hotovit pokoj spolu, on a já. Zadivně. To jo, no. Prostě až on bude mít u sebe doma hotový pokoj a já taky. Pak už máme třeba jako v zimě, to už budeme už natáčet doma.
čekejte určitě challenge, určitě budou tripy, možná příští rok pojedeme do Itálie, Vlogy skeče a nějaký nesmysly. a třeba když budeme mít jako kompy dobrý, tak bude třeba i GTA 5, to už to. No tak to už je jasňačka, že to bude GTA 5. To všechno tam bude. To je komplet, takže lépe řečeno let's playe. A nebudeme žádný porno natáčet, nebudem. A znovu Počkej, takže to jsem měl taky ve smlouvě, jako jo? Jako, co tady říkáš? A tě znám. Znám tě. Tak jo, tak já odcházím, čau. Takže takhle jako, my nás jako chceme jako spíš takhle bavit. Hej, ty tam budou, to už vidíme, jasně. Určitě, to vypadalo divně, jak jsem směřoval. A máš jako- těžký telefon. My jsme jako spíš jako začátečníci, takže počkejte jsme tak měsíc, dva, než úplně všechno tam uděláme to intro, outro. Tak zatím jako se omlouváme za to, jak máme jako YouTube takhle. A jako moc budeme rádi jako za každý like, odběr, mocnej dislike, a to přinesem. A klidně komenty pište, co Já nechci co nic to. říkat, ale na Facebooku mám takový pocit, že dislike nejde, hele. To nejde. Ne, A no. na YouTube. No a my už jsme dorazili tam, kam jsme chtěli. Takže No, tady se s váma budeme asi nejspíš loučit, jestli tady kolega chce. jo, budeme už teda. Řekli, sdělili jsme vám cokoliv, co jsme měli, A náš kanál se bude jmenovat Shadow Brothers. tak nějak. A třeba pak se jako časem může třeba jako změnit, ale to asi necháme takhle. No, se ještě budou nějaké vychytávky ohledně jména, cokoliv, Jména ještě máme prostě jako normální, ale uděláme si taky jako i přezdívky svoje. tak nějak. Tam my se s vámi budeme loučit, takže tam klidně tam dejte like, odběr, jestli chcete vy. Koment. Ne, jako my asi k tomu nenutíme. A klidně tam dejte koment, jaký byste třeba chtěli příští video. Jako challenge, to už je jedno. Tak lidi, loučíme se Jo, tak se mějte. ahoj. Čus.